Kouzlo našeho kraje, to je název nové výstavy ve věži Slezsko-Ostravského hradu. Návštěvníci si tu mohou od srpna vychutnat malby kurzistů ateliéru Hamaka, nabízející jejich pohled na Ostravu a Moravskoslezský kraj. Výstava je prodejní a potrvá až do začátku ledna. Po úspěšné výstavě Afrika v hamace přináší výtvarný ateliér Hamaka na Slezsko-Ostravský hrad další přehlídku děl svých kurzistů. Tentokrát se ale malby věnují bližším tématům. 76 obrazů 7 kurzistek představuje krásy Moravskoslezského kraje. Teď hodně funguje kulturní dědictví a zachytit krásu Moravskoslezského kraje, a tak jsme si říkali, že to zkusíme. To byla jako ta největší výzva pro nás, že chytíme tu podstatu, co tady u nás je krásné a co nás hlavně chytí za srdce. A co říkáte na výsledek? Já jsem nadšená. Kdybyste musel znát tu historii. Já jsem vlastně tam ta, která vlastně provázela od toho začátku, a teď je vidím, jak jsou vyprofilované. Každá má už svůj rukopis, dokážou zachytit světlostín. Je tam úžasné prostě ty kontrasty, že dokážou podchytit a dokážou se s tím poprat. A to se mně moc líbí. Nadšené amatérky i pokročilé tvůrkyně zobrazily na svých obrazech krajinu, architekturu, památky i přírodní scenérie. A výstava je tak rozmanitá nejen stylem, ale i náměty. Po Vánocích jsme měli v kurzu výzvu, že se naučíme malovat zimu. A to je vlastně úplně můj první obrázek malovaný v oleji zima, kdy se člověk učí malovat sníh, který je bílý, aby nebyl bílý. A na základě toho, že se mi teda snad povedl tento obrázek, jsem se pustila do něčeho většího, což je praděd. Ten jsem malovala asi na 6krát. Maluju 6. rokem a v Hamace je to úžasné, takže máme tam výborný kolektiv a podporujeme se vzájemně, takže když bylo vyhlášeno téma Moravskoslezský kraj, tak to bylo jasné, že budu malovat Ostravu. Já maluju ráda v podstatě stavby hlavně, takže vidíte tady moje šikmý kostel, ten Hradec nad Moravicí, Petržkovická škola, Sikorův most a ty dva velké obrazy Vítkovice a Ostrava, ty jsou moje. Návštěvníci vernisáže i rodinní příslušníci sledovali vystavené malby s obdivem. Nechci být úplně jako takhle zaujatý, ale když to řeknu takhle, tak asi obrazy tady mojí mamky, Jaroslavy Duží, a konkrétně kdybych měl jako nějaký jmenovat, tak asi rozhodně Sikorův most. Ten jakože se mi zdá až moc jako věrohodný, jako krásně do detailu zpracovaný. Je vidět, že tam je do toho dána duše, srdce a že ti lidi, kteří to malovali, takže mají Ostravu rádi. Atmosféra Slezsko-Ostravského hradu, úžasná výstava. Zájemcům bude výstava přístupná v rámci běžného vstupu na hrad do 4. ledna a je prodejní. Vybrané malby si tak mohou návštěvníci po jejím ukončení taky odnést domů.